Dámy a pánové, po jednom měsíci, možná i delší době, jak je to měsíci, jsem zpátky na Mineru. A první věc, kterou vidím, je, že mi někdo vygrífoval TNT horu. Tady zmizely ty TNTčka. Co se stalo? Proč tady nejsou TNTčka? No hele, tohle je problém teda, který asi budeme muset vyřešit, si myslím, protože tohle není úplně dobrý. Nevím, teď jsem si to všiml, že prostě tady nic není. Žádný TNTčka, nic prostě. GG, všechno pryč. To budeme muset zjistit, co se stalo. Ale ještě předtím bych se chtěl podívat, co je tady na Mineru novýho a respektive hlavně tady tohle video věnovat tomu, co se tady změnilo, protože věřím, že za měsíc se tady toho stihlo změnit spoustu. Takže já možná první skočím k sobě a už vůbec nevím, kde má, a jo, tady to nemá, co tam jde. Třeba ke konci zjistím, že jí Galactus doplnil svoji gambu a budu moc naplnit svoji Miner závislost. Takže hele, já si myslím, že plán na tady tohleto video je jasný. Minihry, kasino, gamba. K Mineru se jinak váže ještě taková docela dobrá storka. A toto, že já jsem měl v plánu, když jsem byl teďka měsíc v Ázii, že udělám nějaký streamy z Mineru. Což, někdo si asi všimli, se nestalo. Hlavně kvůli tomu, že buď to nebyl čas, energie, prostě jo, samý výmluvy klasicky, ale já jsem kvůli tomu si sebou bral myš k notebooku. Bezdrátovou za asi 2500. Za celou tu dobu, když jsem na ten miner ani nešel, tak jsem tu myš vůbec nevyužíval. Úplně celou dobu mi zavazila, říkám, že vůbec nemusel bránit, to akorát zavazí v batohu a bohužel mi asi zavazila až moc, protože jak jsem se vrátil zpátky do Česka, tak jsem zjistil, že myš je pryč. Myš prostě není. Zmizela, někde jsem jí nechal, někde jsem jí zapomněl, vůbec nevím, jak je to možný. Ze všech věcí, co jsem si bral, tak jsem nic nezapomněl a tu myš jsem ze všeho používal úplně nejmíň a i tak je pryč. Ale hele, je to v pohodě, už jsem si chtěl jí koupit znovu. Minus 2500, GG Alkane, dejte prosím like, odběr, alespoň pro tuto ztrátu, nejde dělat nic. Hlavně nejvíc mě štve, že ta myš byla brand new. Normálně, kdybych tu myš měl třeba pár let, byla už jako tak nějak poničená, tak mi nevadí, že ji koupím znovu. Já jsem jí měl fakt třeba tak 3 nebo 4 měsíce, fakt box fresh a v takovém stavu ji ztratím, no, takže GG. Jdeme to odhalit, jdeme na spawn. První otázka, kterou mám, je to kasíno. No, hnedka tady vidím, že tamto ten most tam nebyl, mám pocit, ale IKEA je pořád zavřená. Jsem rád, že moje kasíno není jediná věc, co neudělala moc progresu tady. Tady to vypadá tak nějak při stejným všechno, což je fajn. No, že tak tuhle kostru jsem tady postavil já, to je všechno úplně stejný. No, tak to v tom případě bude mít cuky. Tak já mu hledně toho napíšu a poptám se ho na to. Já bych to tady mohl postavit, jestli to v tom případě už hotový. Předtím, než se podíváme na ty minihry, tak mě zajímá gamba. To je jasný. Nevím, jestli tady ještě nějaká gamba, ale wow, on upgradeoval podlahu, to je aspoň něco. Wow, proč ale zničil tu mou cedulku s kritikou? Takže takhle, že Galactus maže konstruktivní kritiku. Máme přesně 2, nevím, kolik to stojí. Hoď nedra, on to zlevnil na 1. Hoho, to se mi líbí. To je docela dobrý, ne? 24 diamantů, netherite nugget, tak to je dobrý. Však tady předtím stálo 1, fakt, tak to si já se jenom špatně pamatuju. Hej, můj poslední netherite, budu pak muset dotěžit. Flusni to na mě, zase bílej. Ale, ok, asi dobrý, neřekl bych, že to je bůh ví jaký profit, ale dá se to, je to docela v pohodě. Lepší než hlína. Ostraha, ty vole. Ježišmarja, já cítím poněkud nějaké vzrušení. No nic, jdeme tady, zase můžete odložit věci. Výkup z batohů. Ostatní 1 dia. Tak to si nech 1 diamant. No nic, tak jo, jdeme se podívat na ty minihry. Já nevím teda, jestli něco stojí, ale tak diamanty při nejhorším máme. Já vůbec nevím, kudy jsou ty minihry. Ale tady toho spoustu novýho, tady trampolína. Čekej, já vůbec... Já jsem se úplně lekl. Dobré, actual trampolína. Počkej, má to tady nějaký cíl? Jo, aha, ty můžeš vyskákat nejvýš. A musíš stisnout ty tlačítko. Oh, stiskl si zelené, tak to... Ok, že moment, tak teď po té 5 diamantů jsem hooked. Já vyskáču až nejvýš. Já už jsem pochopil princip. Pravidla. A ty pravidla jsou se dotknou, ne? Ne? Jo, tady už to vidím. Tlačítko na resetování hry, to resetuju. Aha, teda to potřebuješ ten grip a ten nemám. Jo, najde... Dobré. Obraz pro vítěze? Aha, ok.
Hodíme tady 5 diamantů vstupné a jdeme to zkusit. Já jsem tady s tímhle ještě nikdy nepracoval. Mám to klikat pravým nebo levým normálně? To zjistíme, I guess, to zjistíme. OK, let's go. Oh. Dobré, máme zelené. Okay, to nebude, já už teďka vidím, že to nebude jen tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Ne! Oh, dobrý, pořád tam jsem, dobré. Zpátky! Tři, to je dobrý, ne, chat? Já jsem závislý, musím to zkusit ještě jednou. Proč, co je tady tohle? Teď to vyjde, chat, teď to vyjde. Dobré, ale není to teda tak jednoduchý, jak jsem si myslel, jo, nebudu lhát. Dobré. Co? Co? No jít, ale zkusíme ještě ty ostatní minihry, když tak se k tomuhle vrátíme. To je sranda, to mě baví, to je dobrý. To je dobrá minihra. Actually, dobrá minihra. Tak, kde je ta další? A ta druhá, ta poslední. Proč jsou tady tři minihry a ta třetí je potom tady? To vypadá jak minihra. Aha, tak to je shop. Obrovské červené kolo. To bludiště je za aukcí. Ale teď jste mi psali, že mám jít sem. Aukcí, já myslím, že problém je, že já nevím, kde je aukce. Aukce je to, kde jsme byli vzadu, ne? OK, bludiště vidím. Je to přesně na druhé straně, takže klasicky naveden špatně. A tady vidím tu, co je na tou řekou, takže to je za portálem. A tohle je tady, OK. Je těm MHD, či to MHD jde na opačnou stranu, do prdele. Vyřejte tady. Já mám na bludiště špatné vzpomínky. Vstupné 2D, OK, tak pojď. Teď, OK, speedrun. Tudy. Tak, teďka to bylo určitě tudy. Slepát, takhle. Tady je nějak moc těch slepejch, co to je? OK, tady už to bude dobrý, Ho, mám tu 31 vteřin, to je ono, mám to? 31 vteřin, čili tohle je reálný čas? Tak, jednoduché. Tak to máme nejrychlejší čas. Marvex má stejný? Ne, počkej, jak Galactus má 20, ty vole, si děláš prdel. 31, já nevím, kolik jsem to měl přesně, ale... Ty máš 31,50. Tak, to je dobré. Tak jdeme teďka zkusit to k té vodě. Ale hele, dobrá minera. Če, docela dobré, nebyl jsem nějak poslední nebo něco, takže já jsem docela pyšnej. Tohle zatím vypadá jako nejnajetější minihra, nebo minimálně tím, jak je to velký. Info, v této minihře je vaším cílem zůstat na nášlapné desce co nejdéle. OK, to se mi líbí. Hra pro vás končí v moment, kdy na desce nestojíte cca 2 vteřiny, poznáte to tak, že se kolo zastaví na jeho původní pozici. První pokus zdarma, let's go. A pokud se zapsat do tabulky, musíte si ho sami změřit, začátek stisknutí desky, konec kolo se zastaví, OK, tak jo, let's go. Mášete pro restart, proč to tu zrestartujeme, double jump zakázán, takže tohle všechno sundáme. A zapíná se to někde na tom, já nevím, kde je to tlačítko. Počkej, já se připravím čas ještě radši. Já zase něco nechci rozbít, co z toho? Tím, jak na to šlápneš, tady na tohle. Jo, aha, já musím takhle to přeskakovat, já jsem už zapomněl, o co jde. Ježiši Kriste. Tohle asi, tohle umysl, nebo? já už jsem... OK, tak asi je. Já jsem na chvilku nevěděl, jestli úmysl je to, že mám skočit na tom a na tom se co nejvíc udržet, nebo to co nejdýl přeskakovat, ale OK. Tak už vím, teď si budu měřit čas. Let's go, zapínám stopky. Tohle bude easy, kamaráde. Jo, 3D. OK, nebudu to skákat s F5. Spouštím čas a nebudu to skákat s F5. Ta byla zrádná, ta byla hodně zrádná. Easy? Ne, co? Do prdel, OK, já tohle dám. Poslední pokus. Spustit. OK. OK. To jak zrychlo ke konci. To je úplně mega zrádný. Ne. OK, dobrý. Ne. 26 teřin nebo nějak tak. Nevedl jsem si to špatně, ne? Že jo. Hele, dobré. Tady ještě není žádný čas, já jsem první. A co když teďka každý, kdo tam bude po mně, tak bude mít lepší čas. Dáme 26. Ne, počkej, to bych si přidával. Dáme 25. 25,50 zhruba. OK. To zní fajn. Hele, zkusil bych ještě jednou tu trampolínu. Ta byla docela dobrá. Tu dáme ještě jednou, to ještě jednou zkusíme.
Ale z těchlech bludiště je jasný, to byl takový speedrun, ale jinak za mě nejlepší, tohle mě bavilo, ale trampolína je nejpropracovanější, ale tohle a trampolína bylo hodně nice. To mě bavilo. Okej. Okay. Já teda zkusím schválně nechodit až zas tak daleko. Okej. Okay. Už teďka se vedu líp, bych řekl. Okej. Okay. Dobré. Pořád jedem. Jedem. Dobrý. Nevypadl jsem. Jsem ze spoda. Potřebuji jít výš. Mám to. Okej. Okay. Žlutý. Mám. Tady tohle zelený půjde jak nic. Okej, okay, tady teďka podle mě začnou ty nejtěžší. To dám červený určitě. Červený jak nic. Tohle. Kde je to modrý? Já, to je takhle z boku, okej. Okay. Okej, to bylo riskantní. Já jsem to nezmáčk. Mám to. A kde je to modrý ještě. Zmáčkni se. Může to i odsud, já vím, že může i odsud. Yes. Dobré. Teď si zapiš svůj čas. To je dobrá otázka, jaký jsme měli čas. To asi nikdo neměřil, že? Já si myslím, že to stejně nějaký úctihodný čas nebude, ale... To máš tý bedně. A jo, to je... to je chytrý. Tak v tom případě máme 2 minuty 12. 2.12 máme. 2.20. A proč 20? Jo, aha, já jsem idiot. Minuta nemá 64 vteřin. To je pravda. To... na tom něco bude. No ne, že bych na ten čas byl nějak ultra hrdý, ale hele, dobrý. Dali jsme to je důležitý. Ale tohle byla, tohle mě bavilo, to byla sranda. Obraz zase úplně nevyhrajem, ale hele, docela dobrý. To by bylo všechno pro tady tyhle ty minihry. Hele, sám si myslím, že bych zase někde mohl zkusit postavit dropper, jako jsem dělal minule, nebo nějakou větší spíš klasiku, jako třeba dropper nebo parkour. Klidně by, jo, ještě tady tohle musím vrátit, že tu roku. Ale klidně bych něčemu takovému dal šanci, protože ty minihry jsou tady fakt fajn, tohle mě bavilo. Líbí se mi, jak je to rozprostřený po celé té mapě, takže budu se těšit na nějaký další minihry, co tady přibydou. A samozřejmě tady ještě máme to kasino, to je jasný. Nicméně. Dejte odběr, pokud ještě nemáte, aby vám další věci neunikly. A vidíme se zase příště.